Vítám vás u dalšího výkladu, který navazuje na to téma předchozí, kde jsme se ptali, zda se vrátí muž, který odešel. Dnešní otázka zní, proč vlastně chcete, aby se tento muž vrátil do vašeho života. Je to zase výklad pro nezadané. Vybírejte ze tří balíčků, když tak si to zastavte. A jsou to výklady kolektivní, nemusí ten celý výklad posovat pro každého, nicméně věřím, že každá si tam zase najde něco, co vám nějakým způsobem pomůže. Tak. Vítám balíček číslo 1, nebo divačky, které se teď budou dívat na balíček číslo 1. Já se nejprve zeptám zase, jak se máte vy, jaké jste energii a proč si přejete, aby muž, který s vámi není, se vrátil do vašeho života. Je tady hodně pentaklů, je tady osmička pentaklů, čtyřka pentaklů. Je to o takové práci na sobě, na hledání stability, sedmička hůlek, blokace. Já si ještě vyndám hned další řadu, která bude odpovědí na tu otázku. To asi budu malinko posouvat, aby se nám to sem vešlo. Ta první řada je o trošku teď o takovém zastavení se, ale dalo by se říct, že jste na něčem, že jste pracovala na své stabilitě dost, si myslím. Ty jste byla rozhodnutá se prostě postavit čelem vůči překážkám. To je tato karta uprostřed. Že opravdu jste se rozhodla, že se nebudete ničemu vyhýbat, ale dá se říct, že toho na vás bylo moc, že to, vůči čemu jste se vymezila odvážně, statečně, takže vás to převálcovalo a vlastně zastavilo a vy jste možná zjistila, že ta energie, kterou vkládáte tady do této činnosti, tak nesplňuje vaše očekávání. Na doplnění jsem si zvolila tarot, který je také nádherný. Jsou tam nádherné ilustrace, hodně takové dívčí postavy. Panenky tam jsou, ale není prostě úplně vhodný takovému každodennímu výkladu. Hned vám to také ukážu, ty obrázky. Je tady opravdu hodně pentaklů, je to hodně o práci, mám pocit hodně o vaší práci, o práci na vás. Jo. V tomto tarotu je krásná karta čtyřka mincí, je tam žena, která má pocit, že jako kdyby neseděla tak, jak bývá zvykem v jiných tarotech na židli nebo na něčem, nefixuje se jakoby na ničem, je jakoby trošičku přikrčená, jako kdyby už byla připravená vystřelit. A vy jste opravdu vystřelila, jo? Vy jste opravdu vystřelila z této pozice, že to teda ne, já si to... Na mě to malinko působí, že si to prostě nenecháte líbit, ale bylo toho na vás moc a je tady i krásná karta ESO pentaklů. Otočený... Rytíř pentaklů. Jsou, vidíte, krásné ilustrace. Půjdeme ještě dál. Páže mečů. Jsou tu nádherné energie, uvidíme. Je tady ale, ano, je tady otočená královna pentaklů. Ji ukážu, je to tady ta panenka, která líže zmrzlinu, která je, ona je trošku tady taková smutná, ale Je to opravdu o stabilitě, je to o nasycení, o tom, že si můžete, že máte vše, že jste v takové pohodě, že si můžete i tímto stylem prostě lízat tu zmrzlinu. Ale ta karta byla otočená a je pod tou kartou devítka hulek, jo? Tak jak jsem měla pocit, že vás cosi převálcovalo. Jste opravdu měla chuť se vyjasnit něco ve vašem životě, postavit se čelem těm překážkám a to je to páže mečů. Ale mám pocit, že ten postoj, který jste si řekla, že si to vyřešíte, takže jste měla k tomu
prostě jenom takovouhle drobnou energii, jo, vy jste možná chtěla, mám pocit, že jste chtěla prostě se postavit čelem překážkám, že jste měla spoustu odvahy, ale mám pocit, že jakoby nakonec se to trošičku rozplynulo, nebo těch mraků bylo tolik, ale vy jste k tomu potom přistupovali takovým pošťuchováním, jo, nebylo to... Ta odvaha byla možná velká jenom v hlavě, ne ve vaší mysli, ale fyzicky to bylo jenom takové to pošťuchování. Jo, pošťuchování. Nestačilo to na ty překážky, které tady byly. A je tady krásná karta sedmička hůlek. Vidíte sami. Je to o takové energii pohybu, o takových těch překážkách, tady v tom tarotu to ukážu. To vypadá úplně jinak, jo. Na té pravé straně. Co k tomu dodat, no, k té ilustraci? Vlevo opravdu vy se stavíte čelem, ale paradoxně vpravo, jako kdyby prostě jste nestačila na toho... Je tam trošku takový čertík, jo, čertík na toho čertíka, ale máte prostě takhle zvednutou hlavu, jako kdybyste věděla, že vám jakoby možná nemůže ublížit, jo, vy tam nebrečíte, vy máte zvednutou hlavu, ale je to taková trošičku z mého pohledu, jo, legrační ilustrace. Každopádně ta energie nakonec, kterou jste přistupovala k řešení těch problémů, prostě byla malá. Já si teda doložím karty k té otázce, proč chcete, aby se tento muž vrátil do vašeho života. On je tady král hůlek, otočený, jo. Ale tento muž byl ve vašem životě, byl to váš vysněný muž, byl to muž velmi přitažlivý, muž s velkým M, byl to prostě on, byl to prostě pan božský. Pan božský, a vy byste ráda, aby se vrátil, aby to znovu začalo. Je tady esomincí. Chcete prostě s tímto mužem nový začátek, je tady i hvězda, ale on je tady, on prostě, já mám pocit, že on tady teď není ve vašem životě, ale vy jste tady v krásné pozici královna hůlek, jo, je tady prostě pár, vy jste měla pocit, že jste pár, že k sobě patříte. Já si ještě doložím i těmi dalšími kartičkami a pak se podíváme na spodek balíčku. Sedmička pohárů, jsou tu takové iluze, trojka pohárů, otočená trojka mečů, čtyřka mečů. Osmička mečů. Jsou tady prostě poháry a meče a je tady bolest. Je tady takhle panenka, která má probodnuté srdce. Tento muž, který prostě není ve vašem životě, vy tady vystupujete nádherně ve své síle a vy prostě mám pocit, že když si kdykoliv vzpomenete na toho muže, tak vás takzvaně píchne u srdce. Jsou tady takové iluze hodně, ale nicméně tyto karty opravdu říkaly vše. Vy prostě chcete tohoto muže, protože vy víte, že to je váš vysněný muž, vaše hvězda, přestože ten muž vám prostě způsobil bolest. Je tady i karta čtyřka mečů. Zase tady ta postavička takhle leží v postýlce otočená. Vy ale tady působíte opravdu žena femme fatale. Jo, vy ptáme se, proč chcete, aby se k vám vrátil. Já mám pocit, že vy jste opravdu připravená na to přijmout toho muže zpět. Vy nějak cítíte, že k sobě patříte, že tam je silná přitažlivost, že i vy jste možná pro něho femme fatale, ale on tady prostě je v obrácené poloze.
Já mám pocit, že ta energie tady toho léčení, že možná ten muž je nějakým způsobem zraněný. Podíváme se na spodek balíčku, vidíme, co nám k tomu ještě karty řeknou na spodku balíčku. Sedmička mečů otočená. Mhm. Desítka pohárů. Král pohárů. Podívám se ještě na spodek tady toho balíčku. Otočená dvojka pohárů. To je opět král pohárů. Dvakrát. To ukážu tuto kartu. Tady sice panenka, je to takový tarot s panenkami, ale je to prostě král. Je tam ta loď, je tam ta vlna. Šestka pohárů. Já mám z těch karet pocit, že vy tady vystupujete opravdu jako silná žena, o čem svědčí i ty úvodní karty, že prostě jste odvážná. A je to zase o tom, možná o tom, nevím, který to balíček byl v tom výkladu, zda se vrátí v tom minulém, ale já mám opravdu pocit, že teď je zase ve vašem životě prostě jiný muž, ten král pohárů, který tady je dvakrát na spodku balíčku. Ale vy toužíte po tomto muži, který ve vašem životě není, a mám pocit, že tento muž se trochu léčí. Možná, že oba dva jste cítili, že tam je nějaké zranění, ale vás to tolik jakoby nesejmulo. Je tady ta otočená trojka mečů pod tou kartou Eso Pentaklu. Vy prostě chcete obnovit s tímto mužem, začít prostě znovu, přestože tam bylo nějaké zranění, ale mám pocit, že to je více na straně toho muže. Je tady blokace, je tady osmička mečů točená, také ukážu. To také je taková zajímavá, je to ten králíček schoulený. Já mám pocit, že vy prostě chcete zpět muže, vůči kterému je tady prostě spousta bolestí, blokace, ale zároveň i spousta iluzí, možnost nového začátku. Vy prostě uvažujete o tomto muži, protože on byl ten pan božský. Přestože teď je tam, mám pocit, ve vašem životě nebo ve vaší blízkosti jiný muž, úplně s jinou energií, ale že tento muž, že tam byla prostě silná sexuální přitažlivost a vy ho opravdu chcete do života zpět, vy opravdu na něho myslíte. Je to také o těch iluzích, jo? O těch možnostech. Vy opravdu si vytváříte svět iluzí. To vyšlo pod tou kartou hvězda, svět iluzí. Je tady otočená karta osmička mečů v takové zvláštní podobě. Takové vystrašenosti. Jo? Většinou ta karta bývá opravdu o těch zapíchnutých mečích, o těch problémech, které nechcete řešit. Které nechcete vidět, ale já mám pocit, že to je pořád energie, která se vztahuje k tomu muži, jo, který tam teď vůči vám jako je v té energii, ze které prostě není jakoby nějaký posun, že ten posun, ten náboj, ta energie je ve vás, že vy byste chtěla opravdu tohoto muže, který tam teď není, která je tam blokace, ale mám takový pocit ze strany toho muže. Takže to je ten důvod, proč ho chcete zpátky, protože to je prostě z vašeho pohledu ten pan božský. A máte pocit, že se prostě k sobě hodíte. Tak, to byl balíček číslo 1.
půjdeme na balíček číslo 2. Takže vítám vás, všechny nezadané, které si vybrali to bílé srdíčko. Navazujeme na výklad předchozí, kdy jsme se ptali, zda se vrátí. A teď se ptáme, proč vlastně chcete, aby se vrátil muž, na kterého si myslíte. Tak je tady dvojka hulek. No, proč? To jsou často používané karty, takže vy prostě se díváte takhle a přemýšlíte, zda ano či ne. Teď to je vaše energie. Já si teď vykládám karty na vás a hned první karta dvojka hulek. Jako kdybyste přemýšlela, kam máte jít. Je tady otočené SO pentaklů. Přemýšlíte, ale sedíte. Je to o pasivitě, sedmička mečů. Zraněné srdce, bolest. Já si ještě vyložím a ďábel. Já si ještě vyložím rovnou tu další řadu na tu odpověď. Takže jak vám teď je, tak vidíte sami, je tam opravdu bolest. Mám pocit, že ale vedle je ďábel, tak se na to doložíme těmi dalšími kartami. Zase je to tarot, který moc nepoužívám. Jsou tam nádherné ilustrace a také se nehodí. Já tady trošičku mám pocit vždycky z toho ďábla, tady v té podobě toho ďábla, jako kdyby opravdu někdo tahal za ty nitky a způsoboval vám bolest. Jo? Jako kdyby neustále tam byla energie, která tak, když zatáhne, tak vy máte prostě potřebu vykřiknout. Ale přestože tady byla energie posunout se někam dál, už jste vyhlížela, tak zase to sklouzlo k takovému pocitu, že se nemůžete hnout, že opravdu sedíte. Ta sedmička mečů uprostřed je karta také o takové úniku. Utíkám jako zloděj, utíkám. Je to ale i o takové odvaze. Já si k tomu ještě doložím pomocí toho druhého tarotu. Uvidíme. Na mě to působí, že ta sedmička mečů nepatří k vám, ale uvidíme, co nám řekne další. Trojka pohárů. Pesohůlek. Otočená pětka. Já se vrátím k té kartě, jak jsem říkala, že nevím, jestli patří k vám. Já mám pocit, že je to taková nehezká energie, je to prostě o takovém utíkání, ale já mám pocit jenom, že možná, že vy si tak představujete, že byste nejradši se vymanila prostě z této pozice, ale že vlastně vám to moc nejde. Po tou kartu vyšla otočená karta pětka pohárů. Jo, já to takhle ukážu. Že byste nejradši utekla z pozice, kde vám je velmi smutno, kde s vámi někdo prostě manipuluje. Ale je tady vždy prostě možnost nového začátku prostě z této energie odejít. Jo. Je tady i dvojka hulek už po druhé. Vy prostě jste teď v takové energii, že stačí prostě vstát a jít někam jinam, ale vy prostě tam máte toho ďábla. Je to někdo, na mě to působí, že to je muž, který prostě s vámi manipuluje a který vás prostě nějakým způsobem ovlivňuje a vy chcete z této energie tohoto může odejít, ale prostě vám to nejde. Vy víte, že to je špatně, vy víte, že vám to způsobuje bolest. Vy jste z toho smutná, ale přestože máte možnost nového začátku, spoustu energie, tak vás to prostě strhne zpátky. Já se podívám už teď na spodek toho balíčku, který už nebudu používat. Ano, je tady otočená rovnováha. Ano, otočený poustevník, otočené slunce, jo.
čtyřka pohárů točená, desítka. Je tady hodně, jo, všechny karty jsou otočené. Je to hodně těžká energie, ale způsobená někým zvenčí. Jo. Prostě ten ďábel jsou často používané karty, protože máme téma vztahy, tak prostě já tady vidím někoho, kdo si s vámi jakoby velmi lehce pohrává, ale vás to těžce zraňuje. Jo. Vy... Ta energie toho, té sedmičky mečů, mám pocit, že možná, že byste nejradši prostě jakoby utekla, jo, dala si, nebo si dala tu kapucu na hlavu, možná i s tou, i s tím nožem prostě přeřízla ty, ty nitky, jo, které tam jsou, ale je to prostě jenom, mám pocit taková, že to zůstane jenom u toho, že si dáte prostě přes hlavu tu kapucu, ale nic víc neuděláte, přestože tady je možnost prostě nového začátku. Nicméně téma je, proč chcete, aby se k vám vrátil muž, na kterého si myslíte. Já se zase doložím. Je tady král hůlek. No, je to pod tím, zrovna to vyšlo, mě vypadly karty. Je to otočený král hůlek. A jak sami vidíte, prostě je to pod tou kartou ďábel, tak jak jsem měla pocit, že to je muž, který vás ovládá. Mám pocit, že ten muž vás zraňuje tou energií, která tam pořád je. Má na vás prostě nějaký vliv a vy ho nějakým způsobem chcete zpátky, protože je tam ten ďábel, je to o manipulaci, je to o tom nechat se manipulovat. Já to ještě doložím tady tu hromádku. S tímto mužem, s tímto ďáblem jste prostě zažívala, bylo to jako na tom houpacím koni, jo? Je tady rytíř pohárů. Mám pocit, že možná, že s tímto mužem jste zažila nějaké emoce, tady zrovna v té ilustraci. Je to houpací kůň, jo? Že jste se možná díky tomuto muži, který vás ale zároveň zranil ve chvíli, kdy ten houpací kůň se prostě přehoupne, tak či tak, jo. Na této pozici ten houpací kůň vidíte, že když je hlavou dolů, pak zase na druhou stranu hlavou nahoru, jo, že to je prostě o tom ďáblově, o těch emocích, o těch výkyvech. Je tady dvakrát ale otočená karta síly. Na mě to působí, že prostě chcete, že to byl prostě muž s velkým M, pan božský, ale s takovou energií, kterou vás on ovládal, manipuloval, ale vám se to prostě líbilo. Vám se to líbilo jednou tak, po druhé tak. Je to... A ta čtyřce pohárů také je. Ta karta tady takhle vypadá nádherně. Takhle si snít o tom, o něčem lepším. Ale je to také trošičku, tady vidíte o tom skleníku, že ta holčička je spokojená, ale vlastně je smutná. Jo? A je to prostě o tom, pořád je to o tom králi hůlek. Vedle je otočený velekněz. Mám pocit, že se dogmaticky držíte prostě té energie tohoto muže a ono to už to bylo vidět v tom výkladu. Já se ještě podívám na spadek balíčku. Je tu otočená královna pentaklů, je tu císař, no. A zase ďábel. Já ten toho ďábla ukážu takhle. Tady je. Je to prostě o tom ďáblovi, no. Je to o té sexuální přitažlivosti, o tom ovládání. Tady ten ďábel vypadá nádherně. Vy prostě chcete být v této pozici, vy chcete být v náručí toho muže, který vás neskutečně přitahuje, je to tento muž otočený, ale
Mám pocit, že to je hodně o tom sexu, o tom, o té manipulaci, o tom houpacím koni, jo, že si prostě s tímto mužem nemůžete pomoct, ale na spodku balíčku je císař a otočená krauna pentaklů, jo, je to... Vy, když nebudete se vedle toho muže cítit jakoby stabilně, je to prostě muž, ten ďábel, ten císař, který prostě rozhoduje, jak to bude, kam se ten kůň pohne. Je to o těch nitkách, je to o té manipulaci, která vám vlastně zraňuje srdce, ale mám pocit prostě, že ten sex tam převažuje. Jo, že to není o těch emocích, že to není o partnerství, že to není o vyrovnaném vztahu, že to je, na mě to působí prostě, že to je hodně o sexu, byť vám to zraňuje srdce, byť vám vás to háže prostě emočně úplně do takových výkyvů, ale pro vás je to prostě tento muž a vy ho chcete mít ve svém životě, přestože se vám ten muž nevrátí do života jako muž, že by tady byla opravdu láska. Je tady ten pohár, prostě ten váš pohár, ten vysněný muž, ale že by se rozvinula vlastně láskyplný vztah, tak je tady možnost, je tady sice eso poháru, ale je to zase pod tím zraněným srdcem. Jo? Vy prostě... Pro vás je tento muž prostě ten zlatý pohár. Vy si nemůžete pomoct, prostě tak to je, tak to má být, ale vás to z toho prostě nebude vztah, z toho zase bude prostě ten houpací kůň, to zraněné srdce a zase to zvažování kam dál, ale vy si prostě nemůžete pomoct s tímto mužem. Takže to byl balíček číslo 2. Tak a vítám poslední balíček. Vítám ženy, které se dívají na poslední balíček. Já se nejprve zeptám, v jaké jste energii. Navazujeme na ten výklad. Zase vrátí a otázka zní, proč chcete, aby se tento muž vrátil do vašeho života. Takže nejprve se zeptám, jak se vám teď daří, jak vám teď je. Ty výklady jsou všeobecné, samozřejmě, že ten výklad nemůže úplně korespondovat. Někdy se stane, že ano, takže to je dobrá zpráva, ale věřím, že každá z vás si v tom najdete něco, nebo že vás to přiměje se prostě zastavit, zamyslet se, najít si čas, tu půlinku během toho výkladu. K tomu ty výklady jsou, že člověk během toho výkladu krátkého i během těch pár minut se prostě odpoutá od toho reálného života a zamyslí se. Tak je tady hvězda, 6 pentaklů, otočená 6 pohárů, otočený rytíř. Já si ještě s těmito kartami vyložím i tu druhou řadu, která bude odpovědí na tu otázku. Je tady hodně teď, je tady změna energie. Pardon, já jsem řekla hvězda, jsem se přeřekla, ale je tady kolo osudu. Nevím, proč jsem řekla hvězda. To je taky otázka, proč jsem řekla hvězda. Je tady kolo osudu, kolo štěstí, kde jste možná měla chvíli pocit, že ten váš život tak jak si plyne, že je vyrovnaný, že to, co vkládáte, to, co z vás vyzařuje, to, pro co pracujete, že se vám zase vrátí zpět, že to je prostě tak jako vyrovnané. Ale ty následující karty vlastně ukazují, že vlastně ne, že je tam spoustu teď energie zaměřené do sebe. Jsou tam meče, je tam blokace a já teď si doložím tu první řadu tarotovými kartami, které nepoužívám často. Oni jsou teda nádherné, jsou tam hodně
Je tam ženská energie, jsou tam takové panenky krásné, ale nehodí se prostě ke každému výkladu, ale dnes jsem si je vzala. Oni jsou i nové, tak trošku ještě tak jako šustí jsou. Mm-hmm. A no, je tady hodně mečů, tady zase rytíř mečů, vám ho ukážu. Je tady už po druhé, jo. Já to takhle skválně dám. Vidíte, že každé ty karty jsou jiné. Mm-hmm. Tak v tom jednom rytíři je tady vyloženě muž, který takhle je v takové hodně razantní energii. Tady ten rytíř mečů mě připadá, jako kdyby opravdu jste chtěla si konečně vyřešit takové ty problémky, ale takovou, prostě to na mě působí trošičku s takovou, jo, vezmu si růžové šaty a půjdu na to. Vyřeším si ty problémy. Je to trošku jiný rytíř. Není to ten černý rytíř na černém koni, taková ta brutální energie, ale ono se mi chce říct, tady prostě ten otočený rytíř mečů tady v té podobě je opravdu ta vaše, ta zaměřená proti vám, ta zbytečná sebekritika, hledáte najednou z ničeho nic. Je tady otočená šestka pohárů. Jako kdyby ta energie té vyrovnanosti prostě byla minulostí a vy teď v sobě prostě hledáte ty černý havrany, když to takhle řeknu, ty ptáky, jo. Hledáte prostě, co je na mě špatně, proč se mi nedaří, proč jsem sama, co je blbě, a těmi otázkami se vlastně blokujete, jo. Úplně se takhle propadáte do sebe, ale tady ta energie je hezká, mě se prostě, to je hezký rytíř, jo, prostě jako kdybyste si řekla z té osmičky mečů, vidíme, kam to půjde dál, je to hezký příběh z té osmičky mečů, tak si řeknete, tak fajn, je neděle, vezmu si růžové šaty a půjdu se projít, pročistím si hlavu a uvidím, co se dá dělat, třeba mě něco napadne, takže uvidíme, třeba mě něco napadne. Mhm. Napadá vás, je tady královna mečů zase otočená, zase v těch růžových šetičkách, ta panenka. Vyšla pod tou kartou šestka pentaklů. Napadá vás, že nemůžete prostě najít jasné řešení a zase je to o tom, zase hledáte prostě v sobě vinu, jo, že tady ta holčička jakoby krájí ten dort. Krájí, ukrajuje a mám pocit, jako kdybyste si vy ukrajovala, jako kdybyste vy jako ta královna dělala rozhodnutí, která vám prostě potom přestala chutnat, jako kdyby vám ten dort, který si upečete, který si najdete recept, vezmete si ty růžové šaty, pak ochutnáte a zjistíte, že to vlastně není vůbec to, co jste chtěla. Ale ta energie je tady prostě snaha, jo, je tady snaha se vrátím k tomu dortu, prostě upít si dort, který mi bude chutnat, udělat si ten život tak, aby mi chutnal, jo. Byla tady snaha, ale vždycky to sklouzne k tomu, ježíš, co jsem udělala špatně, popletla jsem ten recept, udělala jsem něco. Druhá karta je otočená velekněžka. Mhm. Je to o vás, je to o tom, že vy prostě máte chuť si udělat jasno, ale vždycky to sklouzne k tomu, že hledáte vinu sama v sobě. Mm-hmm. Čtyřka pentaklů, hledání stability. Mm-hmm. A eso mečů. Je to opravdu hodně o těch mečích, o té energii. Já se ještě podívám na spodek balíčku, který už nebudu používat. Otočený velekněz je tady, v tomto tarotu je také hodně žen a na tomto tarotu je zase žena. Hmm. Otočený velekněz, otočená čtyřka pentaklů a po druhé, je tady zase svět. Hmm. Já mám, ne zase svět, ale je tady taková energie prostě, je tu opravdu snaha ten život si žít tak, aby se někam posouval, prostě ukončit tady tyto energie, což vy tam
tu snahu máte, ale mám pocit, že vždycky, že to je souboj těchto dvou rytířů mečů, jo, který vidíte, že každý je úplně jiný. Jo. Tady ten byl takhle otočený, že prostě mám pocit, že opravdu, že tady tento rytíř mečů, že to jsou prostě ty meče, které si zabodáváte sama do sebe, jo, prostě hledáte v sobě vinu, proč jsem sama, co se stalo, proč odešel, proč tu není, proč se nevrátí, co jsem udělala, vina je ve mně, jo. To je ten, jako kdyby se prostě ve vás přeli ten černý kůň a ten bílý, ale já mám teď pocit, že prostě ty panenky tady, že ta panenka ve vás, ta ženskost prostě nakonec zvítězí. Byť je tady těžká energie, jo, ta královna s tím dortem a otočená velekněžka, ale to je, vy si to vytváříte sami tou blokací, jo, opravdu to je vidět, jakoby ta černá bílá, jo, když, jako kdybyste si opravdu vy dávala ten černý šátek přes hlavu vědomě, jo, prostě ten smutek, oblékala se do černého, ale na vás, jako kdyby to mělo vliv, jako kdyby prostě to vás pohltilo, zrovna tady ta barva, ta černá, ale když úplně jako když vám to zastře to vědomí, ale ve chvíli, kdy prostě se, kdy jste zase ta holčička, jo, kdy si uděláte radost, tak se prostě najednou máte pocit, že to zvládnete, že prostě to, co kolem vás lítá, přece nejsou havarani, to jsou jenom takové nějaké bublinky. Mně ten příběh se velmi líbí, protože on má vývoj a končí, je tady eso mečů, a je to pod tou kartou eso mečů. Je to o vás, je tady nádherný vývoj, barvy černá a růžová, hledání stability. Je to ale o tom, jak na mě to působí prostě, když se vrátím k těm šatům, tak jak se prostě oblečete, takový budete mít den, jak se nastavíte, jak se ráno probudíte, jak si ten den nahodíte, jak posnídáte, tak potom to bude, jo, když prostě se necháte pohltit těmi černými myšlenkami, tak ten celý den bude stát za nic. Posuneme se dál k té odpovědi, proč chcete, aby se ten muž vrátil do vašeho života. Já se ještě doložím těmito kartami. Já bych řekla, já toho muže tady se mi neukázal. Tak uvidíme, zda se nám ukáže v těchto kartách. Jsou tady hodně těžké energie, jsou tady vnitřní konflikty, otočené eso mečů, otočená desítka hůlek, otočená nerovnováha, otočená mírnost. Je to o této kartě otočená mírnost a je to, ukážu se, otočená mírnost je z extrému do extrému, jako kdybyste prostě vy jeden den ho chtěla, druhý den nechtěla a mám pocit, že to je prostě o těchto kartách, jo, o tom, tak jak jsem teď říkala, ta barva černá, růžová, že když je vám možná smutnou, vidíme dál, tak ho možná chcete. Uvidíme, ale každopádně je to o tom, že vy nevíte, jo. Každopádně jsou tady krásné karty, jo. Ta z extrému do extrému je tady blokace a je tady eso mečů. Vyjasnění. Je to prostě buď blokace, nebo si to vyjasní, nebo nový začátek, komunikace. Jo. Vy lítáte ode zdi ke zdi ve smyslu dnes jsem rozhodnutá se s ním nebavit, končím, je to definitivní. A druhý den ano, chci s ním komunikovat, chci ho vidět, chci si s ním něco vyjasnit. Jsou to zrovna ty karty, jak jsem zvolila, tak je to opravdu ta černá růžová. A to je ten z extrému do extrému. A ono se to vlastně prolíná i tady. Vyložíme si dál k té odpovědi, vidíme, co nám z toho zajde. Každopádně
tady cítím z vaší strany hodně, hodně posunu u vás, ale ve vztahu k tomu muži ne. Tam opravdu je to... Jednou tak, jednou tak. Je tady otočená osmička pohárů. Otočená desítka, kolo osudu. No. Už po druhé zase jednou se točí, jednou se netočí. Já mám pocit, že ta myšlenka na toho muže, že opravdu buď ten váš život posouvá, nebo ho brzdí, že jste vy, starůžová panenka. Že tak, jak na něho myslíte, tak se cítíte dobře nebo špatně, ale otázka, proč chcete, aby se vrátil? Zatím ještě nevím na ně odpověď. Proč chcete, aby se vrátil? Desítka hůlek, jo, to je taky krásná karta. To je ten soumar, je to opravdu, je toho ta moc a vy tady utíkáte, je toho ta moc. Proč chcete? Tak už to vím, tu odpověď. V tomto tarotu je hodně panenek, nejsou... jsou to prostě jenom panenky v těch figurálních mužských karet. A toto je on, to je král hůlek. Je tady sice žena, ale je to král hůlek, je to ten drak, je to ta... Tady ten tarot... je hezký, ale tady ta karta je ještě o to ještší, že to na mě působí prostě, že tohoto muže chcete pustit prostě pod tu sukni, chcete ho pustit k sobě. Je to král hůlek, je to hodně o té sexuální přitažlivosti, o tom muži s velkým M, o tom panu božském, je to prostě ten muž, který vám nedá spát a vy s ním chcete prostě ten nový začátek. Proto je to ta... z extrému do extrému, protože vy ho, mám pocit, nemůžete dostat, jak se říká, z hlavy, ale je milý to, mám pocit, že ho nemůžete dostat z poté sukně úplně pryč, že se vám tam prostě vrací, jo. Já to kartu nebudu víc rozebírat, prostě si tam najděte to, co potřebujete, ale zrovna v této podobě je to opravdu král hůlek, je tam ta žena, to jste vy, jo. Vy prostě ho pořád máte v těchto kouzelných místech toho draka. Je toho draka, který vám, ale... přináší zase spoustu zátěže, jo? Je tady desítka hůlek. Ten muž tady prostě není ve vašem životě. Je tady, hodně na něho myslíte, že to je prostě pan božský a chcete ten nový začátek. A podíváme se ještě na spodek balíčku tohoto. Je tady... otočené páže pentaklů, sedmička pohárů a otočená transformace, otočená desítka pentaklů, dvojka pentaklů. Já mám pocit, že k tomu muži prostě cítíte silnou sexuální přitažlivost, ale zároveň možná víte, že máte i spoustu jiných možností. Na mě to působí, že tohoto muže prostě chcete zpět jako opravdu jako milence, se kterým vám bylo fajn, ale úplně tady nevidím, že by tady měl být vztah. Je tady velká zátěž na spodku balíčku, jsou karty otočená desítka pentaklů, otočené páže pentaklů. Na mě to působí možná potkat se s tímto mužem, jo, a pustit si toho draka pod tu sukni, ale nevidím tady úplně, že byste chtěla s ním mít jakoby vztah nebo lásku. Se ještě podívám tady. Jako ten, mám pocit, že ten že to, co jste prožívala s tímto mužem, pokud to byl vztah, že je to prostě uzavřené, ale ve vás se to prostě pere. Já jsem se prostě pořád vrátím tady k těm kartám, jo. To se prostě pořád ve vás pere a víme proč, protože je to tak, jak to je. A
Mám pocit, že chcete prostě občas pustit toho muže k sobě pod tu sukni. Takže to je vše. Mějte se. Nashledanou.